Spider-Man! Přidej se k Spider-Manovi v úžasné kolekci časopisů Spider-Man, hrdinové a zločinci. V každém čísle balíček 8 karet, včetně speciální a zářivé. S číslem 2 zdarma plechovka na karty. V časopise najdete komiksy, hádanky a zajímavé hry. Spider-Man, hrdinové a zločinci, číslo 1 s 2 balíčky karet, právě v prodeji.